Now greetings to the world. Voice of the one big Gangzilla alongside Skrillex. Symphony. Ooh-wee. Se vám stalo, že vám to někdy buchlo v autě, ten shaker? Jo? Jste pěkně na hovno. Blaze the fire, make it fun. Them we mash up the place, turn up the bass and make some sound. Boy run, and we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex, I blaze the fire, make it fun. Them we mash up the place, turn up the bass and make some sound. Boy run. Vítejte u dalšího natáčení třetího dílu. Akorát jsme na cestě do Dolního Újezdu u Litomyšle, kde je vlastně výroba Extrifitu. Takže se mrkneme na zázemí firmy. Bude tam majitel, Fanda, nádvorník. Tak nám ukáže, jak to tam u něj chodí. Tady ta myšlenka mě vlastně napadla už před minulý díl, že by něco takového bylo zajímavý, a shodou okolností právě majitel Fanda mě to nabít, že bychom něco takového udělali, takže jsem rád a uvidíme, co všechno budeme moct vidět, nebo co nám všechno dovolí ukázat, protože nějaký samozřejmě technologie, výrobní postupy zveřejňovat nebudeme kvůli konkurenci. Než se podíváme do výroby, tak samozřejmě nebude chybět ani trénink. Budu cvičit nohy, stehna. Mám to teďka rozdělený na zadní část a na předky. Takže to bude docela těžký trénink. Turn up the bass and make them all have fun. Skrillex, I blaze the fire, make it fun. Them we mash up the place, turn up the bass and make some sound. Why run? And we will end your week just like a Sunday. Takže tady to je vlastně taková unikátní věc, horizontální homogenizátor se dvěma turby na nějakých 1100 litrů, aktuálně tam je asi půl tuny proteinu. Z toho vlastně homogenizátoru to jde potom tady do toho vlastně zásobníku, který to putuje nahoru tady tím dopravníkem, vlastně do toho rozdělovače, kde naplnění pixely trvá pouze 4 vteřiny. Tom said he was in love. Said, don't worry about a thing, baby, darling, the man you've been dreaming of. But 3 months later, he said he won't date or return her call. And she swear, goddamn, if you find that man cutting off his ball. And then she asked for the clinic and she gets some stats. Takže tady jste viděli vlastně plně digitalizovanou linku, kterou při obsluze vlastně dvou lidí dokáže vygenerovat nějakých 1000 pixel vlastně za den, jo, což je prostě co unikátního.
Tak stojíme tady před výrobou. Jsou tady tři haly. My jsme se byli podívat jedný z nich, kde se vlastně dělá sladká výroba, to znamená proteiny a gainry. Dáme v další hale je další výroba, zvaná kyselá, kde se dělají BCAčka, NOčka, kapsle, všechny tady ty věci. Panda neměl tolik času, tak jsme to vzali opravdu tak stručně letmo, ale i tak si myslím, že jste viděli spoustu věcí, které jen tak neuvidíte. Taky jsme se dozvěděli spoustu novinek, který Extrefit chystá, ale to vám prozrazovat nebudu, to se časem dozvíte sami, nebo je uvidíte. Když nad tím tak přemýšlím, tak si říkám, že říkám si, proč spousta lidí se vlastně Extrefit bere do huby. Mají na ně narážky, keci, pomlouvají. Většinou to jsou lidi, který nikdo nezná, nebo který nic nedokázali. A jenom plnou hubu keců. Já ani jakoby nikdo z kluků třeba z týmu nemá zapotřebí třeba poškozovat nějakou jinou značku nebo pomlouvat. Nemám k tomu důvod, jo? Mám svých starostí dost, svý práce, příprava na závody, prostě všechno. A neřeším to. Nechápu, proč oni mají tu potřebu, jo? Napadá mě jenom prostě, že to je asi závist. Takže teď těm lidem se akorát tak budu tlemit do ksichtu. See you twerking, got bands on me. I see you working, my niggas paid. These bitches free, and they all in there. Ty vole, jaký už jsem měl na věšáku? Spal jsem lososa, vole. A se jdem do zní. Fuj. Podle LS čáku jste poznali, že si dneska ráda asi nožky. Nožky, stehna, mám to rozdělený teďka do tréninku na předky a na zadky. No, začínám předkopáváním, začínám musím vždycky, jo, potřebuji pořádně vlastně prohřát svaly, prohřát kolena, protože mě už další dobu zlobí jedno koleno, takže musím pořádně zahřát. Chci tak. Všichni si zvykli na neděli a všichni tady v neděli tučejí nohy. Takže to je vždycky boj o stroje. Těch stahen se snažím jet třeba kolem 15 opakování. Opravdu radši se nadám menší váhu a udělám to hezky v plném rozsahu, jo, do maximálního vlastně propnutí, zatnutí i ty svaly, co se nejvíc prokrvě, jo, protože to je velký sval a opravdu potřebuje trošku víc potrápit. No.
spustili jsme se na předkopu, dáme si teďka dřepy tady na mulťáku. Termín soutěže. První je 25. dubna v Bratislavě, Mozolány klasik. Takže už to je normálně vypsaný v tom kalendáři, v té tutovka. Takže to k tomu budu směřovat a byl jsem, konečně jsem se dostal vlastně za Tomášem tady ten týden. Tak to Tomáš omrknul, docela mě pochválil, jsem byl rád. Neby ne, že jo. A jedeme teďka na 100%, no, takže třeba se do toho pořádí on přijít, že to k něčemu vypadá, no. Tam neuděláme ho studu. Jsem si dal asi 6 nebo 7 předkopek kolem těch 15 opáček, opravdu hezky na procejtění. Jo, a zase by to bylo trošku, musí to být cítit. Teďka přijdou vlastně nějaký 3 nebo 4 více klubové cviky, jako jsou dřepy, legpresy, jestli nějaký výpady, ještě uvidíme. A pak se zase doťuknu na předkopu a dáme si ještě trochu lejtka. Cukry jsem docela stáhnul na nějakých 200 gramů za den, což není moc, takže to držím takhle nízko. Když se cítím unavený, tak tam přidám třeba 300-400. Poslední dobou vůbec nemám chuť jíst, je to zvláštní, ale vůbec jako nemám potřebu. To nevadí, jak aspoň se to líp drží. No. Včera jsem byl u našich, tak jsem si dal špalíčky se špenátem a pečený vepřový. A štrudel mamka udělala. To bylo dobrý, no, akorát jsem se pak posral. Jo, já to nemůžu odechat, ty nohy by ještě mohly, ale... To sundávání vám mě vyčerpávo. Jsem myslel, že už si zacvičíme s Tomášem Burešem. Chtěl jsem pozvat na trénink, nebo spíš já bych se pozval na trénink k němu do fitka. Akorát nám to nevyšlo časově, on to má opravdu hodně. Ale domluvili jsme se vlastně na další díl, snad na příští, že si ten trénink střihneme spolu. Rád bych cvičil podle něj, abyste taky viděli, jak cvičí opravdový profík. Jeden z nejlepších vlastně u nás v republice. Je to můj taky velký vzor a rád se nechám hodně inspirovat.
Can you like me now? What life would be? What struggle for the rest of my day? Sedíme tady na legpressu horizontálním, si nakládací maciličky. Cvičím ho dneska jednonož, to znamená každou nohu zvlášť, je to zase co trošku jiného. Můžeš se pořádně soustředit na každou nohu solo, vůbec to není špatný. Takže máme tady výpady s jedna ručkama v chůzi, můj oblíbený cvik, to poslední těžký cvik, pak si dáme ještě předkopy lehký a lejtka. No a po trenálu půjdeme ke mně a uvaříme si něco složitýho k jídlu. Hele jo, nenápadně jak si takhle uhnu ze záběru. To stačí. Je to 3 měsíce do závodu, no tak to břicho, no celkově to docela slezlo poměrně rychle, takže to nesmíme přepálit, no. Ale podle Tomáše to je jako rád, takže je dobrý. Jorší je, vole, když cítíš vždycky nohy, máš úplně v prdeli vršek svouklý. Vyměnil jsem po tréninku Hydro 77 za tohle super Hydro, vlastně 32, je to 32 stupeň hydrolýzy, to znamená 3x tak silnější nebo 3x silnější hydrolýza, takže to jsou vlastně skoro naštěpený aminokyseliny, jo, který téměř vůbec netrávíš a je to hnedka vlastně do krve a do svalů, akorát je tam chuťový rozdíl tou hydrolýzou vlastně. Ten protein tak jako zhořkne, zkysne, že nechutná tak sladce, ale to je vedlejší. Thank you.
vždycky po těch nohách vůbec nemám chuť k jídlu, jo, mám spíš takový žaludek na vodě. Chce to tam všechno. Tak jim mě obrací. Vystříkám to trošku. Správně rozhodí. Tady asi 250 gramů. Domletýho, hvězdýho. Ale já tam dávám jenom sůl. To jenom posolím. Když to bude hotový, to ukážu. Ano, se to hezky jako zatáhne a za chvilku to je udělaný, jo, to je pohoda prostě. Tu přílohu tady mám rejži uvařenou, zbytek. Je to 14 gramů, 200 gramů safarinu. Si rozdělím na dvě jídla. Dneska si těch cukrů dám trošku míň, protože já jsem měl volnější den. Dneska trošku podržím. Maso je hotový. Trošku desavím. Dám tam těch asi 60 gramů rejže do toho. Takhle. Mám tady ještě uvařený ty fazolky zelený. Trochu zeleniny. To do toho přidám. Kdo se lidí řeší to, že ta strava je furt monotónní, že jim to nechutná, že furt jedí to samý, jo, ale naštěstí s tím problém nemám, naopak mě to vyhovuje. Mám rád, když to je přesně prostě daný, co mám sníst, to je jednoduchý. Na to, že to je jako jenom maso a je tam 50 gramů sacharidů, tak tohle je docela kutelné. Takže se člověk docela jí trošku nají. Kdy tady to jídlo tě vyjde s tou rejží, si já nevím, 65-70 korun. Kilo toho mletýho březnictví stojí nějakých 250 korun. Děláš toho 4 jídla po 250 gramech. Tady to maso máš nějakých 60 korun jako na porci, což si myslím, že není jako hrozný, kolikrát na nějakou debilní cvačinu utratíš mnohem víc. Přímo tam mi byli moje rodiče, tak tam jeden pán je přímo lisuje, čerstvý. Tady tam mě je potřeba vlastně uchovávat v chladu a ve tmě, jinak se brzo zkazí. A jinak je to výborný zdroj vlastně, ne asi celých mastných kyselin. Když si to dám takhle lžičku. Když je pravdu, tak jako nemám moc chutí jíst, jo. Teďka hnedka po těch nohách. Já nejsem žádný kuchař, jo, prostě to jenom smatlám všechno dohromady a dost častá výmluva je, že prostě lidi nemají čas si uvařit, jo. Než já kdybych chtěl, tak tam toho dám dvakrát tolik do té pánové a budu mít vlastně připravený další jídlo. A je to hotový, já nevím, jak to trvalo dlouho, 10 minut s přípravou, jo. Jenom jsem měl připravenou v rejži, tak ty si uvaříš vlastně plnej hrnec, která ti vydrží klidně 2 dny. No a to maso jako ti vydrží v lednici to kilo. 4-5 dní úplně v pohodě. Takže to sníš stejně za 2. Je tohle s ním. Další 2-3 hodky si dám další jídlo. Dám si steak, mám tam koupenou ještě svíčkou, takže to je ještě jednodušší. To je jenom vlastně upříznu kus masa, hodím to na grill, zavřu to a za 2 nebo za 3 minuty to otevřu, dám si to na talíře, takže s tím není vůbec žádná práce. A večer si udělám lososa, klidně si udělám, já nevím, 2-3 porce, když to budu mít i na zítra, vlastně do práce, když si to bavím jenom do krabičky. A to si udělám buď na grillu, nebo když udělám víc, tak to hodím na trouby na 20 minut. Je to hotový, prostě to jakoby není vaření, to jenom
položíš na pekáč, zavřeš to do trouby, za 20 minut to zase vyndáš ty celý. Takže se neskoušej vymlouvat, že to trvá hrozně dlouho. Že nejsi schopný si vařit, protože tohle není vaření. Dneska je neděle. Takový volnější den. Teďka se najím, půjdu si na chvíli lehnout asi. Pak tam mám ještě nějakou práci na počítači. No, ale moc toho dneska dělat nebudu. No. Si odpočnout, protože ty všední dny to je člověk od rána do večera v jednom kole. No, a jaký do fitka ještě vlastně večer půjdu. No. To tam obrknout. Takže lidi, když už se dokopete do fitka, odjedete ten trénink, tak tomu jídlu věnujte aspoň trošku, fakt to nezabere moc času a je to prostě základní kámen toho, aby jste dosáhli nějakých výsledků, jo. Když se na to jídlo vykašlete, tak nemusíte do toho fitka ani chodit, protože ty svaly nemají z čeho. Která dokupí po tom tréninku a už vůbec ne, aby se nějakým způsobem začaly měnit, aby se začaly zpevňovat nebo aby začaly růst. Věnujte tomu prostě půl hodinky denně, připravte si to jídlo a uvidí, že to bude stát za to.